Hokejisté Mladé Boleslavy porazili v 10. kole extraligové baráže Chomutov 5-0 a udrželi se ve hře o návrat do nejvyšší soutěže. Nejlepší tým první ligy vyhrál v baráži i 5. domácí utkání. Mezi střelce se jako první zapsal v přesilovce přesně pálící Milan Toman. Podle něj tentokrát rozhodlo více aspektů. Neskutečně chytá golman a myslím si, že i ta práce dozadu, sice to není jenom o obráncích, ale i útočníci a dneska je hodně oslabení, jsme odbránili, čemuž je potřeba samozřejmě štěstí. Ještě v první třetině zvýšil na 2-0 Milan Mikulík. Ve druhé třetině nejprve přidal další gól Pabiška a pak právě hru v oslabení zvládli domácí bravurně. Hráli téměř 4 minuty pouze ve třech. Hráči předvedli, jak se bojuje o extraligu. Prvou třetinu jsme hráli fakt parádně defenzivně, tam dá se povedat, jsme Chomutovu ničemu nepustili. Potom druhá třetina, my mali strašně malé oslabení, tam hráli dvakrát 2 minuty 5-3, tak tam se trošku víc zapotil, ale hovorím, parádně jsme to odbranili a chláni strašně blokovali střel. V 49. minutě jel trestné střílení Tomáš Nouza, předvedl dokonalou kličku a zvýšil na 4-0. Diváci se dožadovali bůra a dočkali se v 56. minutě, kdy se po druhé v zápase trefil Lukáš Pabiška. Fanoušci byli v laufu. Ve třetí třetině nemuseli ani padat góly. Kotel přesto začal skandovat jméno hráče a celý stadion doplnil příjmení. Největším hrdinou byl právě golman Michal Valent. Bylo to fakt paráda. Oni to už začali kešat 10 minut před koncem. Já jsem chtěl, aby to ještě jako, aby to nebylo tak moc, aby to nezakřikli, alebo tak je to vlastně týmová hra a chlani mi k tomu pomohli, že mi dostali dneska gól, ale bylo to fajn a krásný pocit, fakt jsem na to poděkovat. V tabulce tak dvě kola před koncem ztrácí Boleslav na vedoucí Piráty 2 body a na druhý Liberec bod. V úterý Bruslaři hostí na domácím ledě Olomouc a chleba se zřejmě bude lámat v pátek na ledě Liberce.